Tak se pojď, je tady pan Odvárka, máte ale roušku přes celé tělo teda, no. Ale dobře, dobře děláte. Tak prosím vás, televize nám přestala vyjíždět nahoru, asi chytla koroňáka, takže ta je jenom takhle. Jo, a můžeme být rádi, že vůbec něco vidět. Nebude vyjíždět ani nahoru, ani dolů, lepší to není. Kozla lezla do policejního auta, sežrala dokumenty a potrkala policistku. No tak to se ale stalo v Americe, tam se nedivím, tam se ten policista bojí dneska pohnout. Ve fontáně našli srdce belgického starosty, to je zajímavá věc. To našli díky tomu, že otevřeli nějakou schránku, kde byla prý nádoba s lihem a tam bylo srdce původního starosty z roku 1839. Bylo by dobrý, kdyby šel někdo za panem Hřibem a domluvil s ním, že už nádobu máme. Žena otevřela po přistání Boeingu nouzové dveře a šla na křídlo, bylo jí prý vedro. Se šla vyluftovat na křídlo, což trošku chápu. A tadyhle, policie zatím neví, proč ujelo 30 vagónů, nevíte to vy, ptají se noviny. No, protože asi nebyly zabržděný ty vagóny, by mě napadlo. A tohle inspektoři odhalili v garáži u Brna nelegální výrobnu škvarku. Ve světě hledají drogy, kokain, případně tajnou výrobu bitcoinu, ale my jsme odhalili v Brně výrobnu škvarků. Stanou do životí. Tak, to by bylo všechno.